Číslo 17, kategorie folk, folková hudba. Takže kapela se jmenuje Rošťáci a jsme z Unhoště. Existujeme asi... Prosím? Ne, jsme... Díky, ale jsme kapela. Jsme kapela, ale oni jen ještě nedorazili, ale říkali svatosvatě, že přijedou snad teda, no. Tak existujeme 8 let, hrajeme aktivně asi rok. Spíš teda na takový polo... Spíš na takový poloprofi bázi, že když někdo něco slaví, nebo když je v Unhošti na fotbalovém stadionu nějaký srandamač, tak to tak nějak jako vyvozvláštníme tou svojí hudbou. K diskografii, tak teď na podzim jsme si vypálili v práci pilotní album s názvem Jaro, to obsahuje taky tu písničku, kterou tady budeme s kapelou hrát. A jinak bychom chtěli ještě teďka na jaře si vydat druhý, pokud se urodí jako autorsky, to by se mělo jmenovat Podzim. Jinak kdo by měl zájem, tak už je to k mání v Unhošti na náměstí v drogerii. Nebo kolikátýho je? Já teď nevím, ale i v cukrárně možná, už nevím. Tak se tam, je to zaváděcí cena, je tam 129 korun, je tam teda toho, myslím, hezkýho, jsou tam nějaký bonusy, nějaký hlášky z natáčení a tak. A kdybyste odebrali, já nevím, 10, 15, 20 kousků, tak tam můžeme se dostat pod těch 120 korun určitě. To záleží jenom na dohodě a jsme lidi. Jinak ty kapele... oni tady fakt nejsou... Nic, ale přijedou určitě. Jinak ke kapele, tak dominantou je basák, kdybyste ho viděli, tak byste viděli, to je takový jakoby vařbuchta, by se řeklo, i ten nástroj, jo, ten kontrabas. A hlavně, co je na něm výjimečný, že on nosí šátek, jo, takový jako na pirátsko, tady s uzlem vzadu a k tomu se váže historka, že vy to asi víte, že Libor hrával předtím, než začal hrát s náma s Rošťákama, tak hrál s Chrobákama. A byli na Portě a právě tam se Libor vsadil, že když Chrobáci nepostoupí do finále, že už si ten šátek nikdy nesundá z hlavy, jo. Vidíte, že ho tam má furt na té hlavě. Ale a jinak ještě samozřejmě Slávek jako doprovodná kytara a Slávka na housle snad, já jim musím zavolat, jestli... Už nejsou, uvidíme. No, jinak k názvu Rošťáci, tak to ne... Jak ono to vzniklo? To bylo asi na té svatbě, když si Slávka brala Slávka, tak to bylo v Unhošti, byla sobota, byl jarmark, jo? A oni byli na tom obecním úřadu, měli to tak po trampsku udělaný, stylizovaně a říkali si tam to ano, ano. A mezi tím, jo... Nevolej. A mezi tím jim někdo, snad já dokonce, navázal na zadní nárazník té Škodovky stovky takový provázek a na to jsem teďka dal, já nevím, plechovku, jo, a za to, už nevím, co jsem tam všechno dal, petláhev, jo, a nějaký cingelátka a teď, když oni vyšli z toho, jo, a sedli do toho auta a rozjeli se, tak to začalo na tom provázku tak poskakovat a dělalo to neskutečný brajgl, jo. No a právě tam stála na chodníku nějaká babička takhle jako hrozila prstem a říkala, to jsou ale Rošťáci právě. Takže tak se to vzniklo, ale nějak to prošlo. I když tohle už bylo hodně přes čáru, no, tak... Takže ne, takže... Tak bohužel, a můžu to odehrát sám teda, ale já nevím, nedorazej. Že nemůžou najít klíčky od auta, no. Dobře, takže soutěžní písnička je o tom, o čem tak hrajeme, jako o těch prchavých okamžikách štěstí nebo láska a soutěžní píseň se jmenuje Musíme si pomáhat a je tak nějak namířena proti lidský lhostejnosti. 17 Rošťáci z Unhoště. Musíme si pomáhat. Takže raz, dva, tři, čtyři. Sedím a koukám, jak oheň usíná, dým už jde spát. Poslední hlt vína na rtu mě pálí, jak pusa od ženy, co měl srát. Roky se valí, už je to spousta let, co nemám s kým. Jsem aspoň pomazlet, jsem sám jak kůl. V potě vražený jsem pustý hrad. Snad jednou přijde starší či mladička, zkušená či ještě
se sny na víčkách, ať už plochá, nebo své jméno, řekl bych jí rád. Holčičko honem, chyť se tamhle břízy, chci ti jen honem, rychle řízy, řízy udělat. Maličko předkloň se a roztáhni nohy, svědkem budou nám jen mlčenlivý hlohy. Ber to tak, že lidi měli by si pomáhat. Samota rán, samota soumraků, samota čtyř stěn mýho spacáku. Páří se z lesů, páří se les, páří se svět. Jen já tu čekám s rukou namoženou, kdy už se setkám s tou vytouženou ženou. Prostě mi schází a chci říct jenom pár vět. Jsem rád, že jsi a hlavně, že jsi tady. Už nechci dál spát jenom s kamarády. Jo, je to tak, klučičí láska někdy hrozně bolí. A tak už přijď, ať už jsi jakákoliv. Přijď a ber to tak, že lidi měli by si pomáhat. Rošťáci jsou na hoště. Děkuji.